si chtěla? Nejsou rajčatka, viď? Ti jsou nějaké zelené ještě. Já bych ti dala rajčatko, hele, tady. Z těch, jo, tady je rajčatko, počkej. To si dáš? Rajčatko, viď? To si dáš rajčatko, mařeno. Koko. Nedáš si mařenko, rajčatka, ne? Košit na tebe, viď? Pojďme do sucha. Pojď, rajčatko, tady máš. Co, babo? Nejdeme? Kok. A jdeme do sucha, ne? Já ti ukrojím kurčičku, ne? Tady si vezmeme kurčičku, veď? Tady ti dám kurku.